počkáme chvilku a Honzík vás odstartuje. Jdeš vyhat? No je. Budete ho do auta. Vy máte jiného přítele. Naše včelka Mája bude startovat. Jo, 3, 2, 1, šestou cestuju. Děkuju. A tady si musí tačku odstartovat naši kamarádi. Pojďte. Oba. Přátelé, tohle jsou návštěvníci. Kolikátý už jste tady? 9 měsíců. Udeváte. Oni jsou vždycky přijedou všechno vyhrát, jak dětí, tak dospělých, takže držíme pěstky. Jo, to všechno dopadne. Přijeli za námi z Brunkálu. A kamarádi, vy vyhrajete určitě na koloběžkách, vy vyhrajete mototur, že? No jasně. Dneska si nevzal manželku, ale dneska vám to půjde za svoji úžasnou tchýni. Kdo může říct, že má tak úžasnou tchýni, která by s ním dělala závody, jo? Takže my držíme pěstky. No musí se snažit, aby ty se Teodor. Teodor. Pořádně. Teď. Startoval, počkej. Ty ne, počkej. Až mi jde dáme to auto. Musí startovat někdy takovýhle páro. Víš, co to je za auto? Auto, jo, ale když jaká je to značka, podívej se zepředu. Ne, co to je? No? Matvý? Jsi spás? Ne? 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 Děkuji, Matvý. Tak jdeme na to a připraví kytičky. Připraví kytičky a jdeme na to. Tak jo, pojď. Tak, šťastnou cestu. Po kolikátý? Taky poprvé. Pojď si to nespříjemnit. Tak hlavně dobře dojďte, užijte si to. Jste poprvé? Poprvé. Vidím jenom jednu samoletku, tak užijte si to hlavně. Je krásně. Jak se jmenuješ? Hanča. Tak vás bude startovat Hanča, takže to bude úplně nejlepší. Dobré umístění třeba. A cípou nám to, musíme počkat. Jo, to dobře dopadlo. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, Tatra potężna, co? Jo, jak kdybych se neměl, to mám startery.
Spočítej, po kolika týdny tady pán už je. Podle náletek. Ale javornických musíš. To je mototur. Spočítejte. Ne, tady. Mototur. 1, 2, 3. Počítal jsem dobře. Jo? Po čtvrtý, po třetí. Po kolikátý? 6? Jo. Pojďte se přijde. Pokud. Mám si na škodníku, je tady po 6. Pocitě je zimním. Zase zvolím na patroko. Žmakněcký. Pozor. No, jo, takové auto mělo veličné silovice. Ale takové, kde ty červené. Víte, to zatím ještě nevadí. Dus dat is inderdaad Matra Murano. Ja. Dat zit ook wel bij jou. Ale patrz tutaj. Pięknie. Pięknie. Jestli dojde, Dobrý den, u nás zdravíme o kolikátý už jste? O 20. taky jste tady absolutnici. Jo, jsme rádi, že jste přijeli a že si to s námi užíváte. Tak šťastnou cestu, navigátor pozůstejte. Držíme městí, nejlepší umístění. Boky a pozor, jestli bude rozjíždět, kdo nepřijede nohy. Jo. No, jistě. Pan Janda najede, tak to startujeme. Vás zdravíme. Jo, de Janeiro, přijelo. Přátelé, vidíte to?